Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou B4. Začneme prvním cvičením. Přečtěte zadání, prosím na hlas. Přečti sloupce. Ano, tak to znělo zadání. Budeme číst sloupce slov, které si nejdříve přečteme společně. Pojďme na to. Nádech. Butka. Bunda. Banka. Těžká slova. Pokračujeme v druhém sloupečku. Rybky. Pozor teď. Zoubky. Bodky. Třetí sloupeček. Bedla, zebra, kobra. A poslední nádech. Sabina, bylina, kobila. Všechna slova jsme přečetli společně. Nyní vás poprosím, abyste si přerušili video, ještě procvičili tato slova a přitom čtení k obrázkům barevně označovali vhodná slova. Prosím, přerušte video, vraťte se, budeme ještě procvičovat a použijeme nějaké interaktivní cvičení. Máte hotovo, děkuji. Tak. Porovnání obrázků, jak jste vyřešili. Na tomto obrázku je co? Říkáte bunda a slovo bunda, první sloupeček, druhé slovo bunda. Dále je tady něco pruhovaného, no, pruhovaný kůň, nebo aspoň příbuzný koně. A to je zebra a třetí sloupeček, druhé slovo. No a tady je kůň, ale není pruhovaný. Slovo kůň tady není, ale je tady slovo úplně na konci kobila. Samice od koně. Kobila. Výborně, takže to jsme zvládli. Obrázky a nyní procvičování. Rychlost 3. Budka. Bunda. Banka. Rybka. Zoubky, bodky, bedla, zebra, kobra, sabina, bylina. Mobila. Tak, výborně. No a na závěr, co děláme? Ano, čteme ještě jednou, ale psacím písmem napsané. Tak, takhle ještě by to nešlo. Tohle už přečtete. Ještě trošičku to radši zmenším. Tak, a budeme číst pěkně. Řádky. Hlasem dupejte na první slabiku. Nádech. Budka, rybky, bedla. Sabina. Výborně. Tak opět velký nádech. Bunda, zoubky, zebra, bylina. A poslední řádek banka, bodky, kobra, kobila. Výborně. Zvládli jsme, pročetli jsme a nacvičili jsme slova prvního cvičení a interaktivní cvičení. Tak ta uděláme v následujících videích.